Čus, mé jméno je Master X a vítám tě u tohle videa. Tohle je oficiální pozdrav předtím, než jsem se šel ožrat. A dneska mám pro tebe speciál a bude to Drunk Mafia. Teďka ti říkám nějaké informace o tom, co bude v následujícím videu. Bohužel tě ho nebudu spoilerovat, protože jsem se pokusil udělat teda nejenom misi, ale dokončit tu předchozí misi, kterou jsem si debil neuložil. Teďka momentálně ožrat nejsem, ale za chvilku se jdu pořádně zhulákat a uvidíš, co bude. Už jsem se trošku napil, trošku jsem si líznul pivka, ale ještě jsem schopný mluvit. To, co bude za chvilku, jsem vůbec nenahrál. Je to realita a opravdu se to tak stalo. No ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Mě jmenuje Master X a dneska vás s tímhle videem budu provázet, teda... Takže já vás vítám u dnešního videa. Jo, vlastně, to už jsem říkal. No, takže, abych vám tak nějak vysvětlil, co se vlastně dneska děje a proč mluvím jaký úplný debil. Já vám to teda jednoduše a prostě vysvětlím. Já jsem tě byl neuložil, že minul. Ježišmarja. No dobře, takže já vám to teda vysvětlím tak nějak jednoduše. Pardon. Já jsem se rozhodl, že dneska nebudu celý den, celou noc a ještě jeden den nebudu spát. A že pro vás natočím ten Drunk Mafia. Takže se prostě ožeru a natočím tady tohle video. Což se mi relativně i podařilo, s tím, že jsem se snažil samozřejmě dělat maximum, aby mi video každopádně vyšlo. Já jsem debil. Jo, takže to by bylo. S tím, že teda jsem dělal maximum pro to, aby mi tohle video vyšlo. Bohužel to není tak jedno... A do piče. Bohužel to nebylo tak jednoduché, jak se to samo o sobě z začátku zdálo, protože on natočí občas takovýhle video. Je fakt celkem velký hardcore a nezdá se vám, že to tak hrozný je teda. Vážně, pokud vypijete 5 piv po tak dlouhé době nespání a ještě pokračujete v chlastání. Je to opravdu hrozný a osobně bych to nikomu z vás nedoporučoval zažít, protože je to opravdu hrozné. Mluvíte pak jak debilové a naprosto debilně vypadají vaše názory. Teď po mě budu asi střílet ten Thompson, že jo. No, je mi to jasný. Takže já možná budu mít dneska takový nesouvislý video, takže doufám, že vy budete teda v dnešním videu rozumět. Já rozhodl jsem si, že budu pít pivo, protože nic lepšího jsem po ruce neměl. A z hodou okolností jsem nebyl v obchodě, takže vlastně po mých super pokusech bylo tohle jediné nejlepší řešení, které se mi vlastně naskytlo. To, co tady teďka předvádím, to si prostě nevšimejte, je to pokus o útěk z Joeovi domu. Ať vidím, že se mi nějak nedaří, protože ta možnost toho, že uteču, to je tak nějak v podstatě, jak si tak všímáte, všichni nulová. A už tam dojde auto. Což je teda nulová šance, abych tohle přežil. Jak se dívám sám o sobě. Dobrá, ze země už to za chvilku možná vyprchá, takže nevím, jak se budeme za chvilku rozumět a... Pokusím se dneska ten díl tak nějak trošku urychlit. Když by náhodou ten díl byl nesmyslný, tak se vám moc omlouvám. Je to přece jenom úděl mého let's play, který dneska vyvádím. Ty kokos, ale já vůbec nevím, co ani tady říkám. Vůbec nechápu, kde jsem, co tu chci a proč to natáčím. Pokud si myslíte, že jsem ožralý, já nezním tak. Tak budu upřímný. Ano, občas nezním nějak úplně extrémně ožralé. Všem jednotkám, občas nezním tak úplně ožralé, i přesto, že jsem opravdu chlastal dost nepříjemně hodně. Jo, a to se fakt... Jeme blbě. To se fakt opravdu nezdá. Já nevím, už ani chodit v té hře. Dobrá, a jsem radši budu kontrolovat tak nějak postupem času FPS. Tak se omlouvám, kdyby vás to nějak rušilo, protože vůbec... Ne, policajt ne, protože vůbec nevím, kdy, jak na tom jsem a co mačkám, proč občas mačkám více kláves a mám rozmlužený čas, skoro nevidím, takže to vlastně bude takové trošku mírně o ničem. No, dobrá, já se dívám, že tady to dneska samý policajt, což mi teda nenahrává zrovna do karet. Takže už se budu snažit chovat neožralé, ať to bude skoro nemožné. Bude úplně nemožné, protože já fakt jako... To, co mám v sobě, není to sice moc, ale... Když ho dlouho nespíte, dopadne to hodně špatně. No, takže možná mluvím jako úplný naprostý totální retard a... Možná tak vypadá i o to víc to video. A do prdele.
Ty pít. Jo, jasné. Jsi koko, ty vole. Já to co jsi chci, vole, to má ještě velkou nahoru. Teda. Tak vám to chlastání mi dává čím dál víc zabrat. To asi není chytrý, co? Nebo jo? Minus. Takže tak vlastně. No, teď se bojím, že jsem ještě jenom policajti, takže já musím nějak nenápadně rychle vypadnout. Ježíš Maria, to je zase skok toto. Nevím, možná moje kezy budou fakt možná debilní, tak se vám za ně omlouvám, protože fakt... snažím se silou vůle přemost ten pocit té ožralosti, nebo respektive to, co jsem vlastně vypil, snažím se maximálně vnímat to okolí, okolo mě, které vlastně teďka se snažím nějakým způsobem prožívat, ale... není to zase tak jednoduchý, jak se zdá, takže se nedivte, že to možná bude vypadat úplně dementně. Třeba už celý video nebo celá série. Teda, co to zase melu. No, prostě to bude na kokos. Já nevím, asi Drunken Mafii udělám možná dneska. Uvidíme, jak se budu cítit, když přiběhnu domů, protože já už ani nevidím, točí se mi hlavě mi blbě. Každopádně se pokusím doběhnout k Joey v rámci možností co nejrychleji. Jak to jenom bude, jej. Už zase policajti. Jak to vlastně mých možnost je možné a v zápětí uvidíme, jak to teda dopadne. Jestli budu schopný ještě hrát, jak to budu dávat, tak samozřejmě budu pokračovat, pokud to teda nebude mý síly, že jo. Lezu debilové ti policajti. Jole. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, červený vlasy, průměrná postava. Tak jsem to asi prohrál. Rozumím. Jole, to jsou debilové. Víš, to jako nejsem na to moc líp teďka. Ahoj, blbci. Tak se to zřeší, když nemáte jak, pomožte si tak. Nevím, co jsem teďka spolil za píčovinu, ale... jo, dobrý, tady to objedem takhle vrchem. Já řeknu vám to, co dneska vymýšlím, to je opravdu ale děsný. No, tak jako... takhle, já se snažím maximálně prostě mluvit tak, aby vypadal, že ožralý fakt nejsem, ale ono to fakt není jednoduchý. No, zvlášť v těch chvíli, kdy fakt já ožralý jste, tak jako se vám to zdá prostě, že... no, snažíte se vlastně proti své vůli, ale nejde vám to. Že fakt jako ta ožralost, to je nějaký pocit, který... se nedá prostě jednou show ovlivnit. A teď lidi to už nemůžu střílet za jízdy, protože bych asi tady nejradši ty policajty nějakým způsobem sundal nějakým efektivnějším řešením ze zmlu sračky. Prostě je to takový... bude to se mnou dneska těžký, to mi věřte. No nic, tak já na zdraví. Na zdraví, já se ještě doleju. Máme proč dneska popiltr ještě, ať... ježišmarja. Ať dneska slyšíte teda... to tady za ně předvádím. Ajaj. Na první vteřina už po mně policajti. Nice. Ok, takže... já se pokusím tak nějak teďka... mluvit souvisle. Mám si možnosti. Příště, až budu natáčet tohle video. Tak, abyste viděli, jak se tvářím, tak si seženu kameru, na kterou se tady pracuje, abych ji sehnal. Seženu si kameru a budu jak debil to natáčet, protože se tvářím fakt komicky. Buďte možná i rádi, že to nevíte, což možná zase na druhou stranu by bylo dobré, abyste viděli. Protože osobně si myslím, že to fakt stojí za podívání, no a stojí to za to. Já jsem nějak dneska stávka klávesnice, takže vlastně... o to víc stojí za to. Ajajajajajajaj. Kámo, viděl jsi to? Lol. Bože, zase dnešní... teď jsem zábil kurva hodně. Dnešní mafii udělám prostě takový challenge, jo? První dnešní challenge bude ten, ať se dostanu domů k Joeovi. Tím to ukončím, protože já to hraju skoro na... mám to myslím, že normál, jo, myslím.
A já tady furt chlastám, já u toho hraju. A jako, chápu, že vás to možná bude bavit, možná ne. Tady na vás, ale prostě tenhle... To, co teďka předvádím, to je prostě hrozné. Já sám vůbec nevím ani kde jsem pomalu. A pro mě bude nehorázná zajímavost, jestli se já vůbec dostanu někdy tam, kam se vlastně dostat chci, a to bude k Joeovi. Já mám taky divný dojem, že se tam dneska ani pomalu nedostanu. Takže to je fakt jako hardcore. Teda pardon. Mám taky dojem, že ten hajzl půjde sem. Ježiš. Ty čuráku vzal ten skurvený, když je negev, ty vole. Ty vole, já nevím, jak jsem tohle dal jako. Aha. Takže já nesmím střílet, jo? Jasné. Úplně na pána. Tady chceme utéct, ať páčíme tu zámek. Aj. Úplně nenápadně se vytratíme. Však co se děje? Nic. Ty klobouky jsou tady, jo? Co jsi nevěděl? Lolík. No, to tak jako se přesuneme teda ty klobouky, se tady převlečem. Tam je pánové. A uvidíme, jakým způsobem si pokročíme dál. Protože možná tohle by mohla být cesta, jak se dneska dostat do baráku k Joeovi, teda pokud to stihnu dneska ještě. Dobrej. Sem nemůžete se zbraní, zmizte. Pane bože, prosím. Pro nás to bylo nepodezřelého. Rozumím. Tak se vyděláme aspoň na pokutu. Dobře pane, dobře. Tady máte, teď jsem si to vybral z kasy, tak vám to dám. Dobře. Možná, že bych vám mohl přispět. Vidíte, tak se to řeší, když si ožralý. Tu máš, policajte. Víš, že to máš u sebe. Děkuju, nashledanou, těšilo mě. Kde mám auto? Ej, vlastně. To není moje auto. Jo, tady mám auto. Vidíte, tak se to řeší. Takže možná už to tentokrát dokončím, pokud něco nedokurvím po cestě. To je zajímavý teda, jako protože nevidím vůbec a... Ty vole. Zase dívám, že vůbec žiju teďka. To už jsem si myslel, že zase půjdou. Papi, holky, mě se fakt chce spat, ale jako. Jako chvilka mají se mluvit inteligentně, což se budu velmi divit, tak co to bude tím? To bude tím, že jsem se zase zrovna napil. Pardon. Už se vám mluvám. Dneska je to fakt takový hodně ožralý díl a musím říct, já možná řídím i hůř než vy to, když se ožere, protože jsem vyhl v mafii. Já řídím plynulej než možná teďka, protože já vůbec nevidím na monitor a jak jedu prostě, jak znám cestu, no takže je to takový hardcore. Tohle je takový dnešní středeční speciál, kdy já dneska samozřejmě si natočím tohle video, bojím se, že dneska nevyjde recenze. Bohužel z technických důvodů recenze budou muset asi skončit. Až uvidíme, jak to vymyslím, protože nejenom, že co jsem debil. To ani nebudu říkat, co se mi chce. No. Teď jste to možná malem pochopili. To teď to slyšeli. Prostě tohle už je asi 6. 7. pivo, co teďka piju. A 2 dny jsem nespal, no takže prostě je to pro vás úplně dělaný video, jak jsem slíbil Drunk Mafia. Tak jsem tak nějak povedla, prosím, zaparkuj mi auto. Pinslíku. Já si ještě tady pojistím, že mi ho neukradneš. Tak jo. No, já mám možná 2 rezervy, tak ještě 1 kolo, tak dobrý. Víš co, mám ještě 5 nábojů, tak se ještě pojistíme, no. Tak už mi to auto jedno neukradne zaparkovaný, ještě ho zamknem. A můžeme jít dovnitř.
Dobrý den, je někdo doma? Řekl bych, že ne, dobrý, ne? Tak zase naschle. A jdeme nahoru. Tak se na to podívám, já se ještě napiju. Na zdraví. Ty vole. Sedmý pivo. Co tohle je? Šestý, sedmý? Ani nevím, kolik já ty je. Kdyby bylo desátý, tak by mi to jedno, protože... Kam jsi volat, ty kokote? Jak chci někam volat? Chci jít spát, zavřít. Ne, nechci se přev... Tak jo, vy to je kouzik mi mění barvy, já se to si vyblit. Tak když. Já už vím, že to Joe zvládl za mě. To byl starý dveře, to byl svak v mafii vždycky v té době. Tak se na to podíváme, ukažte mi, jakou vodku jsem si vzal. Dostnem světla. Joe nešetří energii, teda já vlastně taky ne, ale dneska chci spát, tak si zhasnu. Dobrý, takže teďka si dám to, co už nemůžu ani vidět, dám si jedno pivko a jdu si lehnout. Kluci, holky, díky, že jste sledovali tady tohle video z téhle mafie. Mějte se pěkně a u dalšího videa někdy zase. Čusko.